Zdravím vás při tomto videu z Clash Royale. Dneska jsem si pro vás připravil takový menší speciál, protože se budeme snažit získat 8. level. Došel jsem trošku neskoro, lebo jsem si to chcel spravit. No, nazráme v Arenše, co mám. Tak ještě co bych dodal. A zajtra tačet nebudem. A pozajtra už vůbec ne. Že v nové video nevím, kdy vydám, ale bude to dost neskoro. Protože jsem vám chtěl spravit veselou náladu a natočit dneska toto video. Menší speciál bych spravil, takový, jak se to dá povedat, speciál. Spravíme. A dnes mám moc niečo jednu věž. Si ty tam ty gobliny jedou, alebo co to je? Mě to úplně... Až mi tady píš velplaje. Já ti napíšem good game, lebo už si dohrál kamaráde. Máš po arčerkách. A mi na to tak najto. Pane bože, aby se nepočural. Hej, kamaráde, tak to ne. Máš poveže. 32 HP? To jsem narobíš srandu, ne? Je to tam! Bang! Prvá hra, vyhrali jsme. Po minutě natáčení jsme vyhrali. A jsme arena 6, takže můžeme dostat Sparkyho a Manera. A Delok by se nepremenil na nespoň. Takže, což je, no to kupím, abych chcel dostat. Jen to něco jako peka, ale má to věci života, ale menší damage, alebo to tornádo, toto už mám. Jsem byl chvilku v areně 6, dostal z free čestky. Že mi gadlák, ani ty to ani ty nevíš, co to znamená. Co tady s tuto věčku musíme spravit? Tam trošku jakože štve. Tam ještě i baby dráčka, nech pomůže trošku našemu spoluhráčkovi. A ještě tam potom můžeme balón a už prostě dohrál kamarád. Kamarád nám skončil. Tam dáme to. Ajajaj, to jsem já dohrál. Pěkně on. Ale škoda, že neporazil můj školný. To je faktická škoda. Ale pro něho, ne pro mě. Lebo máš pověži, kamoš. To, že se tam toho baby dragona inač. Kamoš samotný. Má víc level 1, já mám víc level 2, takže moji zombici můžu povedat papa, ty víčka. Bomber mě tam ten bomber mě tam štve. Až ten princ, ten princ. Zapomínám úplně na princa. Narikaj, prosím. Jo, aspoň, že si nebuch. Jeden do těch princa a jsem v háji. Už to vidím, jeden do těch princa a jsem v háji. Počkám, až co mi na to dáš. Nechci povedat svůj názor na toto maniaka, ale tento maniak to rád úplně neumí, jako tak
by sa vám priznal. Ani súdiť nechcú, ale napíšte mi do komentárov, čo by ste hodnotili, ako by ste toto hračo hodnotili. Tak dáme tam letu, pozor, chce nám zničené naše vlastné pospadné místečko. Počkáme čo na 10 a dáme mu tam 5 a toto. Aha, on tam dal bombera. Aha, tak to chceš takto. Na tvrďáka sa ideš ráta, no? Ok, hej, prožal si kámo, takže sa nesmie. A 1-6, ideme sa kúknúť. Sme prvý! To je môj braška. No, ne, on používa farbolku. On používa zase balón, ale zase balón mi ja nebudu používať farbolku nikdy. Spravím asi 14 minútové video, 13, neviem. Ešte co spravím? Tak. A tak. Mi tam dal Vážne mi tam dal valkyrku. Okay. To už je lepší vyzerá. Pozor, valkyrka sa dostala cez nás. Čo tam dám? Počkaj na peku. Poďte po príčakovi. Ale zase máme po viežičke. Sa boj tej vieži, že prohrajem. Štrnáta na vieži! Co ti šije? Fuj. Pekne. Co ti šije? Mi zabije normálne moju. Tak. Na to, že to mi nepeku mám postarané. Takže, co mi tam dal? Vizár. Dobrá karta, ale na mě moc slabá karta. A dost otravná karta. Tak ty jdeš takto, jo? Na tvrďáka sa jdeš hrát. Myslím si, že je tvrďák, tak začínám. Tak, co mi to vrchlo? Predity. Neříkaj vážně, prosím. Neříkaj mi to. Neříkaj, že môžu povedať s Bohem. Ne tak tebe. Alebo mne. Si povedať s Bohem? Nemusím. Naša viežička krásná. Umřela. Po veľkém nešťastí s alergiou. Bang. A máš potom ja. Všude sa smie ako posledný, sa smie vždycky najlepší. Sakra, tak ja mu tam dám veľkú peku, nech ho tam stráži a zatáť tam dáme trošku to nármi. Ne! To je... Takže, ja to čo na chvíľu strihnú, tak uvidíme sa až keď postrihu. Takže menší strih a ja sa s vama lúčim. Ahoj!